Ils sont allés. Comment vous dire cela, monsieur Stéphane? Ah, waouh, waouh, waouh! T'as mis un aigle dans ton prochain! Aouh! Aouh! Non, ça fait mal! Waiting for matchmaking. Matchmaking preparing! Oh my god! Čedo, počkat, my žrajem. Ukaž svoji dominanci, ok. Do jaké největší prdele můžu dropnout? Čedo, je to první kolo, já musím hrát safe. Určitě nedropuju na tu fyzicky nejhorší lokaci. Ok, sem nikdo nepadá, čet. Nic se nemůže pokazit. Ok, jsem doslova někdo spadl. Oh, mamo, oh, nejsem poslední! Ok, dobrý, healy mám, takže to nemusím stresovat. Já jsem někoho slyšel něco ničit. Někdo tady je tady impostor doslova. Ty vole, na mě čeká, tam on má high ground, tak to je... To... Oni se na mě vyloženě týmnuli, proč mám střílet dva lidi? Oh, mamo, mám jedno. Ok, musím jít do zóny, ale musím to nějak oběhnout chytře. Se tímhle odráží. Čiže jsem se malem o***** mapu doslova. Ty jsou tady! Ne! Kamo, já jsem byl tak dávno v pozici! Mě zabil Davík! To je takový ono, až se přijede koupit ty akustický pěny, tak ho dám. Hele, na první hru to není tak špatný, ne? Čet, na první hru mám 2 killy a dostal jsem se do top 50. To je dobrý, ne? Na první hru, to je dobrý, že jo? Na to, že chceš vyhrát, tak super. Ale čet, já jsem byl ve strašně špatné situaci, ale v hrozně špatné situaci. Ale vyvejstil jsem to hrozně to kladivo, GG. Tak, další kolo, baby, jdeme to vyhrát, jdeme to absolutně zdemolovat. A na tu farmu si myslím, že bude padat brutálně moc lidí. Tam podle mě bude padat fakt ranec. Já jsem to otevřel moc brzo, já tam doslova nedoletím podle mě. GG, já jsem idiot, já tam doslova nedoletím. Kde je ten chest? Kde to je? Co? Kamu oni střelili přes dveře? To je taká p***na vole, zasraná kočka. Kamu oni střelili? Odkud se tam spawnul? Odkud se spawnul? Já jsem hlavně neměl ani zorganizovaný inventář, takže já jsem doslova neměl na co přepnout. Teda mohl jsem přepnout na... Mě čerděl lepší pozici, to bylo GG. Cloud je 88. Kamo, jestli i tady s tímhle úmrtím budu před Cloudem, tak se zechčil. Čet, ok, musím dropovat víc bezpečný místa. Ok, nejlepší spawn, nebo drop? Já tak chci hrát hodně na jistotu. Nice, jeden. High ground, rychle. Za tím ledovcem, vidím ho. Les! Čas jsem v zóně? Jo, nice. Dobrý, jede pryč. Nevadí. To by se mi šikla lepší. Oh yes! Mám Marvex! Proč to hoří? Já nevím odkud! Kamu, odkud to střílí? Ok, tak to jdu do prdele. Au! Tam byl někdo v tom puši! Do mě tam byl někdo v tom puši! Kamu, to snad týpek, co má vánoční stromeček jako skin! Kamu, chápeš, on do mě. On celou dobu viděl, jak k němu běžím a začal střílet, až když jsem se přiblížil k tomu keři. Mě vyloženě zabil keř! Čet, už hrajem! Jdu dát opět win. Čtvrtá hra. Tak, čet. Je čas na ultimátní strategii. Já tuhle hru jedu na umístění. OK? Já tuhle hru jdu na umístění, čet. Zabral jsem si ten největší keř v celé hře. A když mi tady někdo padne pod ruce, tak ho zničím. OK. Kouk, jak dobrý místo mám. Už jsem top 83. Musím dávat pozor tady, protože tady odsud začnou brzo chodit podle mě. Tam jsou vzadu, tamhle. Na tyhle baráky musím dávat pozor.
Případně můžu pak ještě ten buš změnit. Tuhle hru udělám výjimku a budu hrát čistě. Budu hrát čistě na umístění. Tuhle hru hraju fakt čistě na umístění. Jestli tuhle hru budu mít dobrý umístění. Já do něj nemůžu jít, on bude mít dobrý loot jako svině. Ne, to je blbý, má high ground. Viděl mě? Neviděl. Já jsem takovej č... Tak, zpátky rychle do buše. Vždyť je to auto! Teda to týpka! Nedáš ani kill? Však doslova mám kill. Ok, zkusím mít tudy. Na téhle straně mapy by nemuselo být tolik lidí. Ale i tak jsem hodně na ránu teda. Můj cíl je najít buš. Mám jasnou misi. Chtěl jsem to? Mám buš! A kur, nejsem v zóně vlastně. Ok, tohle vezmu. Já ten Luka se nebudu brát, já s ním vůbec neumím hrát. Takže super, že je nejlepší. Já bych s nimi tak netrefil ani by. Nice. Nevím, na co to využiju, když budu buškem pit, ale... Odkud? Já nevím, odkud letělo. To bylo z toho hradu, ne? Já nemám ponětí, odkud to letělo. Ne, co tu je? To nechci. Pryč? Jsem to spustil do prdele. Au. Je tady. Kamo? Ten týpek na motorce mě mysnul úplně. On mě úplně mysnul. Máš kladivo? To je pravda, ale mám buš. To je pravda, chat, já zapomínám půjde na to kladivo. Mb. Květi, top 30. On má taky kladivo. Do buše. On to dyšnul úplně do hajzlu. On to reálně dyšnul úplně do prdele. Au! Ne, co by dal? Ne, to co by dal? 27. Já jsem chtěl jít do toho buše. Ale 27 to je dobrý, čet, to je dobrý místo. 27 je docela cajk. Nice. Vyhýluju se na 5 HP. Nebo je to moc velký waste? Já počkám. Ok, jeden kill, je to tam. Let's go! Už jsem zabil někoho, kdo se jmenuje Romis. Už jsem zabil svého bratra. Tyba, tohle je podle mě lepší než ten Scar. Minimálně se mi s tím bude líp aimit. Kamo, já mám tak špatný místo. Sprintuj! Jde do tohle sednout, prosím, že jo? Nejde! A jde se na to schovat, au! Do zóny, potřebuju. Odkud? On je vepředu. GG, já jsem se v sandwichi jako svině. Aha! Korunka, je tady někdo další. Kde je? Já nevidím ani... Ne! Proč jich tam bylo tolik? Unlucky. No ale ten tanker jsem mohl zahrát líp, no, akorát nevím jak úplně. Možná jsem mohl víc spravovat to SMGčko, nevím, no. Máme poslední hru, dámy a pán, teda pravděpodobně, jestli jste mi nekecali s tím, že těch kol je 6. Já bych to tentokrát hrál fakt na jistotu a prostě odletěl úplně někam, to největší prdele, třeba někam sem, jo, úplně klidně, co nejvíc do prdele. Yes! Ty magure. No to mě poser. Kámo, já prostě... Ne. Tak špatná... Proč jsem padalo tolik lidí do takové zasrané prdele? Chápeš to? Tady letěl bus a tady si řekl asi tak 20 lidí, že prostě spadne jí. Moje umístění na konci bylo 42, což jako dohromady bylo 92 lidí. Takže jsem tak za pol, jako o něco lepší jak polovina. O něco líp umístěný jak polovina.